Ahoj, vítám vás u čtvrtého videa Dětské technické univerzity, ve kterém se budeme věnovat mikrobitu. V prvním videu jsme si ukázali a představili mikrobit jako takový. Ve druhém videu jsme se učili používat displej na mikrobitu. Ve třetím videu jsme se začali hrát se zvukem a nyní využijeme vestavěného mikrofonu v mikrobitu k tomu, aby jsme jej donutili reagovat na naše hlasové povely. Takže založíme si nový projekt na stránkách mikrobitu. Já ho nazvu zvuk podtržítko mikrofon, abych si to pak když tak rozslyšil. Zvuk mikrofon. Tak a úplně první velmi jednoduchý příklad bude takový, že když budu povídat, tak budu chtít, aby mi mikrobit zobrazoval nějaký údaj, informaci o tom, že mluvím, nebo že v jeho okolí se povídá. A když budu zticha, tak budu chtít, aby mikrobit nesvítil. Tak, možná jste si všimli, že já už jsem si to zkoušel, že už mi tady ten programek na mikrobitu běží. Takže když povídám, vidím šipku nahoru a když zmlknu, nevidím nic. Tak, kromě toho mi tady ještě svítí symbol mikrofonu, který mi říká to, že ten mikrofon je ve stavu, kdy poslouchá své okolí. Takže ten programek si vytvoříme. Úplně nejjednodušší varianta takového programku je, že ve vstupech použijeme blok on loud sound. Můžeme přepnout, jestli hlídáme zvuk, tedy loud, a budeme reagovat na to, když zvuk bude, anebo quiet, tedy když bude ticho. My chceme reagovat na zvuk, ne na ticho, takže to necháme tak, jak to je. A já sem dám, když bude zvuk, tak budu chtít, aby se mi z obrázku zobrazil obrázek, show image. A tady smažu my image a vložím si tam z obrázku obrázek ikony. A nebo tady možná jenom sever. Tak. A musím použít druhou možnost, co tam je, obrázek šipky sever. Tak. Mohl bych si vybrat, kam jenom tu šipku chci směřovat, na sever mi to vyhovuje. Tak a teď, když si ten program nahraju do mikrobitu, tak mám ho nahraný. Všimněte si, že jsem začal povídat a ta šipka mi neustále svítí. A už mi nezhasne. Proč? Protože já jí říkám, když já mu tomu mikrobitu mým programem říkám, když uslyšíš jakýkoliv zvuk, rozsvít šipku. A přesně to on udělá. On rozsvítí šipku a tím končí, protože nic víc po něm nechci. Takže já mu musím i říct, že když ten zvuk neuslyší, tak má být ten displej zhasnutý. Takže ze základní knihovny si vyberu možnost zhasni displej. Stáhnu si to do mikrobitu. Tak, a teď vidíte, že ta šipka bliká. Když povídám, tak svítne. Když nepovídám, tak displej je zhasnutý. Při programování hardwaru se velmi často setkáte s tím, že chcete někde udělat pauzu. Jo, my tím, když dokážeme říct rozsvík světlo, tedy rozsvík mi tu šipku, chvilku počkej a až pak zhasni displej, tak my tím dokážeme docílit stavu, kdy budeme mít jako uživatelé pocit, že ten mikrobit lépe reaguje.
Jo, takže já, když teďkon ještě ten můj program vylepším tím, že mezi zobrazení obrázku a zhasnutí displeje vložím maličkou časovou prodlevu, tady v knihovně základní, čekej a klidně tam nechám 100 milisekund. Jo? A nahraju si ten program do mikrobitu. 100 milisekund, to je strašně malá část sekundy. Ale koukejte se, jak teď reaguje ten mikrobit. Teď už díl svítí, když povídám. Já to ještě zvednu ten čas, já ho zvednu na 500 milisekund. Tak, a teď, když budu povídat, tak vidíte, že svítí celou dobu, co povídám, což je stav, kterého já jsem chtěl docílit. A když přestanu povídat, tak mi zhasne. A může to trvat maximálně těch 500 milisekund po tom, co já domluvím, než mi zhasne. U mě se to ještě může chovat malinko jinak, protože tady mám hodně ruchů z okolí a od silnice. Ale vidíte, že teď už mám i já jako uživatel, který ten mikrobit používá, tak to naprogramovaný, tak já mám pocit, že na mě reaguje lépe. Než když jsem tam tu časovou prodlevu neměl. Tak. Tak, to je první jednoduchý kód, kde používáme mikrofon. A teď si ten kód trošku zesložitíme, respektive uděláme si trochu zajímavější příklad. A při tom příkladu se naučíme první důležitou věc, kterou zná každý programátor, a to je podmínka když. Podmínka když funguje tak, že vy řeknete, když nastane nějaký stav, co se má stát, co má program vykonat, a když ten stav nenastane, co se má stát jinýho. Jo? A my budeme chtít vytvořit program, že když budu mluvit, tak se mi tam ukáže třeba smajlík mluvící. A když nebudu mluvit, tak tam bude smajlík se zavřenou pusou. Tak jo, takže já si smažu tento programek, půjdu do základní knihovny a zvolím si, jak že chci něco při startu, tak i něco, že chci opakovat stále. Tentokrát už použiju oba bloky a při startu, aby jsme si připomněli zvuky, tak já budu chtít, když mi mikromit naběhne, tak budu chtít, aby mě na to upozornil melodií. Takže já si z hudby vložím blok hraj melodii při startu a budu chtít třeba to zapnutí. Tak, když mi mikromit naběhne, zahraje mi melodii. Aby mi to nekřičelo, tak si tam dám ještě časovou prodlevu, teda ne časovou prodlevu, omezení hlasitosti. Takže ještě si tam dám blok nastav hlasitost a nastavím hlasitost někam trošku méně než půlku. Tak. A teď v bloku opakuj stále, budu mít tu podmínku. To je věc, kterou jsme ještě spolu nedělali. Najdete ji v knihovně Logika. A tady je podmínka když. Je jedno, jestli použijete tuhle podmínku když nebo tuhle, ale já teď použiju tu první. A tady řeknu, když něco se stane, to bude tady v tom hranatém obdélníčku zvláštním, tak když něco nastane, tak co se má stát? A v těch kleštičkách bude můj program. A pak plusem si přidám možnost jinak a tady budu mít část programu v těch kleštičkách pod jinak, co se bude vykonávat, když to nenastane. Tak a co mi má nastat nebo nenastat? No, já se mám rozhodovat podle toho, jestli mikrobit uslyší zvuk nebo neuslyší zvuk. Takže do té podmínky, když zase z knihovny logika, si tam vložím tento symbol, tento blok a vložím si ho sem. A budu chtít porovnávat zvuky. Když zvuk bude větší než nějaká úroveň, tak se má zobrazit smajlík. Takže, abych sem dostal ten zvuk,
místo té první nuly, tak na vstupu si zvolím volbu tady block sound level. Všimněte si, že vždycky vybírám takový bloky tvarem, který budou zapadat do toho, co tady mám jako možnost. Jo, tady mám oválek, tak beru oválek, nebo hledám mezi oválky. Takže vemu sound level a vložím si ho sem. A dám si sem třeba, když bude větší než třeba 40. Připomenu, Microbit pracuje u všeho s rozsahem hodnot 0 až 255. Když jsme nastavovali LED diodu, tak 0 byla vypnutá, 255 byl maximální svit. Když jsme nastavovali hlasitost, tak 0 bylo úplně ticho a 255 byl maximální hlasitost. No a já teď vlastně jenom říkám, že když zvuk, který slyšíš, je větší než nějaká hodnota, a tady si říkám vlastně, od jaké úrovně hlasitosti říkám, že ji chci vyhodnotit a zachovat se tak, že něco slyším. Takže vy tady tou změnou té hodnoty, kde já mám nastaveno 40, si můžete nastavit nějaký práh na základě hlasitosti, na základě kterého se budete rozhodovat, jestli je to pro vás už dostatečně nahlas nebo ještě ne. Jo, budete chtít třeba reagovat jenom, když někdo bude křičet. Ale když někdo bude šeptat, tak reagovat nechcete. Jo? Takže tady vy byste si pak vyzkoušeli, co je ten šepot, co je to křičení a nastavili byste si sem takovou hodnotu, aby to, co vás nezajímá, tak na to jste nereagovali a ty hodnoty hlasitosti, které vás zajímají, tak na to, abyste reagovali v tom programu. Tak, a když teda překročím tu hlasitost, tak budu chtít zobrazit ikonku. To už jsme dělali, v obrázcích mám show image a ještě jednou v obrázcích si vyberu obrázek ikony, nebudu si dělat žádný vlastní, tohle smažu, ale vyberu si z knihovny, rozkliknu si knihovnu a tady mám povídajícího smajlíka s otevřenou pusou, tak já ho použiju. Takže když uslyším zvuky hlasitější než je hodnota 40, ukážu smajlíka s otevřenou pusou. Jinak, no když neuslyším ten zvuk větší než 40, tak ukážu smajlíka se zavřenou pusou. Takže půjdu zase do obrázků, show image, a zase ještě jednou do obrázku obrázek ikony, tohle si smažu a vložím si tam obrázek třeba usmívajícího se smajlíka, ten má pusu zavřenou. Tak, a takhle jednoduše bych měl mít hotový programek, kde, když budu povídat, tak Microbit mi bude ukazovat smajlíka s otevřenou pusou, když budu potichu, bude mi ukazovat smajlíka se zavřenou pusou. Tak, zkusím si ho nahrát. Tak, Melody mě upozornil na to, že naběhl a vidíte, že když povídám, tak mi ukazuje smajlíka s otevřenou pusou a když budu sticha, tak je se zavřenou pusou. A když budu jenom šeptat, tak vidíte, že se ten smajlík nemění, že na to nereaguje. No, dobře, tak mě ještě reaguje, tak bych mohl snížit tu hodnotu na méně než 40, třeba zkusím 30 a uvidíme, jestli teď už na můj šepot nebude reagovat. Teď, když šeptám, tak už nereaguje. Tak ještě bych to mohl snížit. Jo, ale to už je jenom o tom si s tím hrát a najít takovou hodnotu, od které chcete tu hlasitost snímat. Tak. Takže tím jsme si dneska připomněli jak práci se zvukem, protože jsme použili melodii při zapnutí Microbitu, tak práci s displejem trošičku. A hlavně to důležitý, ukázali jsme si, jakým způsobem donutit Microbit, aby poslouchal své okolí a na základě toho něco provedl. V některém z příštích příkladů si budeme dělat programek pro dva Microbity, že spolu budou moc povídat. Teď už máte základ pro to, abyste uměli na jednom Microbitu vytvořit základ programu pro dětskou chůvičku. Tedy když ten Microbit bude třeba vedle u menšího brášky nebo sestřičky a on začne plakat,
nebo začne brebentit, tak vám ten mikrobit druhý, který budete mít u sebe třeba v jiné místnosti, tak vás na to upozorní. Jo, takže už dokážete, aby toho brášku nebo sestřičku mikrobit poslouchal a v některým z dalších videí si ukážeme, jak tu informaci poslat na jiný mikrobit, když byste měli dva. Tak, to je pro poslouchání s mikrobitem všechno a těším se na další video.